Bu. Čus lidi, vítám vás u další ochutnávky. A teďka někdy minulý týden byl v Lidlu ten halloweenský týden. Strašidelný Halloween, což jsou výrobky, který možná někteří znáte, jaký ty sladkosti, slaný pečivo a tak, ale jsou to vlastně výrobky určený převážně pro Lidl. A jsou tady teda i nejen výrobky tady z tohohle, který jsou přímo ten strašidelný Halloween, ale jsou tady i výrobky nejenom, jakoby, ale jsou vyrobený pro Lidl. Mám tady třeba takhle lízátka Chupa Chups, takováhle lepka, jo, a nebo tady ty kmotrovky, které nejsou teda tady z téhletý značky, ale je to vlastně výrobek tady určený a vyrobený přivážně pro Lidl, jo. Tak, jak říkám, něco málo jsem z toho týdne nakoupil. Omluvte prosím make-up, dělal jsem to poprvé, takže snažil jsem se to i tady trošku stylizovat. Tak, jak říkám, mám tady od každého něco, mám tady sladkosti a slanosti, tak se na ty věci podíváme. Nejvíc se mi teda líbí, že si podařilo se mi sehnat tady tu dýni, jo, kde je vlastně, jsou tady takové cukrovinky, jo, žvejkačky, jo, nějaký žele bombony, pěnový bombony, lízátka, jo, a navíc je takhle v krásný doze. Ta teda stála stovku, jo, takže na tu se jednou teda podívám, že to jsem nejvíc zvědavej. Tak. Tak takhle to rozbalím. A podíváme se, co nám tahle ta doza přináší. Tak. A co pak tady máme? Jak jsem říkal, mám tady takhle pěnový bombony, jo. Ty by teda měly být tři, mělo by být od každého po třech, jo. Takže máme uvnitř takhle, jak říkám, od každého od něčeho tři, od něčeho dva. Mám tady různý takhle ty želatinový bombony, já to teda takhle opatrně vysypím. Pro účel budeme stejně potřebovat jenom jednu od každého. Takhle to je. To je tady ty pěnový, jsou to ty 20 gramový. Ty obyčejný pěnový bombony, ty marshmallows. Pak mám vlastně, to je takovýhle sladký želatinový. Pak takovýhle medvíci, ale jo, to jsou teda od každého dvoje, takže tady dvoje tady ty medvíci a tady tyhle ty dvoje. A dvoje takhle lízátka, takovýhle sedíčka a měl bych tady mít od každého troje žvejkačky. Jo. Tři bojanžový a tři jahodový, teda růžový, tak to prostě jahodový. Tak. Jo, nechám si jenom tady to, co tady budu ochutnávat, jedno lízátko, jednu žvejkačku od každého. No a takhle zase ten obsah celý můžu říct. Tady to se mi líbí z toho důvodu, že je to zároveň i dobrá hračka pro dítě, jako jo. Že má třeba pokladničku nebo něco, já teda nevím, jak se to dá zavřít. Asi jenom takhle poklápací, takže tady zároveň to dítě má takhle bobonky a má zároveň takovou nějakou hračku. Což si myslím, že za stovku je docela dobrý. Tak, čím začneme? Já začnu asi tady těma marshmallowama a to bylo podle mě nějaký obyčejný marshmallow. Můžeme se teda podívat na složení, ale to tady nevidím, ale že to bude obyčejný klasický marshmallow. Já vám když tak tady někde do popisku dám k složení, ale bude to samý cukr, on tady je napsaný ze spoda u těch jednotlivých produktů, ale je to samý, jsou to samý Ečka, takže jako bude tam nějaký barviva, nějaký chemky, jo, prostě klasický prostě takové bombony, které někde koupíte, jo. Tak, vezmu si jednoho toho marshmallowa. No, jak říkám, obyčejný marshmallow. Jo, lehce sladkej, jo, téměř vůbec, takže ideální, protože fakt není vůbec sladkej. Je dobrý. Tak. Jsem zvědavej na tyhle bombony, nevím teda, co to má představit, jestli to je nějaký zub nebo něco, jo. Ale je to fakt malinký, jo. Takhle, takováhle želatinový bombon, jestli to bude dobře vidět, asi to dobře vidět nebude, tak já zkusím takhle zblízka, abyste to viděli. Takový jde malinkatý bombónek. Jo.
A je špatné, jako je celý kyslý, no. Je to dobrý. Tak já. Zatím dobrý ty bombony. Teď zkusíme ještě tady ty medvědy. To bude zřejmě takový to klasický, ty klasický kyselý bombony. Jo. Ty hodně sladký, sladko-kyselý. Jo, je to přesně tak. Takový sladko-kyselý bonbon. Takže to bychom měli tady ty bonbony, tady v to můžeme teda všechno uklidit. Jo. Takže to byly tady ty bonbony. No a teď nám zbývají žvejkačky a lízátko. Takže já bych teda zkusil to lízátko, i když já bych spíš přešel na žvejkačku. Takže já zkusím tady tu, já bych řekl jahodovou, nebo je to ne, tak to není žvejkačka, tak to vypadá, že je to cukrací bonbon. Takže se omlouvám, že jsem vás mystifikoval, jedná se o bonbonek. Ale abyste ho viděli, takovýhle obyčejný bonbonek. Docela dobrý. Docela kyslej. Tak. A tady ten vypadá trochu jako taková ta žvejkačka. Jo. Uvidíme. Mělo by to před to asi dýni. Taková ale obyčejná žvejka. To bonbon. Takový žvejkačí bonbon. No, není vůbec špatný. Takový lehce nakyslej. Jo. Tak. Není špatný, taková dobrá žvejkačka. No. Jestli se dostanu k tomu lízátku. Já už jsem na to přišel, takhle. Když se dostane. Vůbec nevím, co to mám očekávat. Zřejmě bude asi kolový, protože je takhle hnědý krásně. Takže by mohlo být takhle krásně kolový, takže uvidíme, co si od toho máme představovat. Jo, je to kolový. Jo. Taková sladko-kyselá kola s trošku s citronem, vůbec to není špatný. Jo, takže docela dobrý. Tak, já si ho tady trošku odložím, protože si ho documlám až potom. Tak, takže to bychom měli tady tu dýni, což mě teda mile překvapila. A pak mám tady ještě něco sladkého zase. A mám tady to mě nesledoval, to já znám, to jsou takové upíří zuby. Každý někdo z nás to zná, prodávalo se to různě na poutích. Jo, anebo vždycky jste chodili do toho krámu, kde vám to naváželi, potom byly ty samoobslužní, kde jste si prostě naváželi, prostě vím, jak se to prodávalo, a potom se to samozřejmě podávalo i takhle jednoduše, takhle zabavím, takhle drže. Že já tady ty zuby znám, jo, můžu vám přečíst složení, ale prostě všichni to známe, jsou to vlastně pěnový říkací bonbony s jahodovou příchutí, ození cukru, kozový syrup, vepřová želatina, kyselina, kyseliny, kyselina citronová, mléčná, přírodní aroma, rostlinné konzervanty, světlice bavířská, mekev, leštící látky, kambucký vosk, bílý a žlutý včelí vosk. A může to obsahovat stopy mléka. Ale jak říkám, já vám všechny tady ty produkty nějak dám do popisku, aby se si to mohli přečíst, jo. Ale myslím, že to zvládneme, aniž bych tady musel dělat nějakou grafiku nebo něco. Takže když si vezmeme tady ty upíří zuby, takhle to vypadá, aby se to viděli v detailu, každý je zná, takže není zapotřebí nějak to složitě ukazovat. Takže prostě takováhle pochutina. Vůbec to jako není špatný. Jako já je znám, takže jako... Není to špatný. Tak. Musím je zmazat make-up.
Tak a máme tady poslední věc sladkou. A to je tady to lízátko Chupa Chups Lepka. Jo. Je to zřejmě za hudovou příchutí, bohužel jsou to tak malinkatý písmenka, že já to nepřečtu. Takže já to někde hodím taky do popisku, byste si to mohli přečíst. Ale kdo si teď to lízátko kupuje, tak zná, je to prostě barvivá, nějaký další věci, hlavně je to hodně sladký. Ale fakt říkám, já na to fakt nevidím. Jo, že tady vidím sirup, glukózový sirup, kyselina mléčná, citronová, jo, kyselina, jestli to už jablečná, a další konzervační látky, nějaký barviva, já to nějak nedočtu, takže já to už špatně vidím, takže vždycky vám to dám do popisku, že se na to podíváme. To teda není, jak jsem říkal, od té značky Strašidelný Halloween, je to normálně Chupa Chups, ale tady to lízátko se dá koupit úplně všude. Tohle to stálo 7,90. Ty bombony, ty stály 30. Tak, takže takhle si ho vybavíme. Takhle v detailu ta lepka vypadá, jo, v podstatě takovejhle, to má si představit asi zřejmě mozek, a tady je ta lepka, tady je nějaký cukrkande a tady taky, že tady to bude asi jahodový a tady to bude asi citron. No, jo, jak jsem si myslel, to nahoře je krásný kyselý. Jo. Takže je takový sladko-kyselý. Takže je výborný, takže to doporučuju, to mi chutnalo. Tady to Chupa Chups, tady asi documlám taky potom, až to tady dokončím. Tak, to bychom teda měli ty sladkosti. A můžeme se vrhnout na slanosti. Mám tady toho poměrně dost. Mám tady vlastně takovýhle kukuřiční sneky. Tady to je stejný, akorát oni ještě teda měli ještě slaný, tady to jsou takový netopíři, tady ty by měly být paprikový, tady to jsou rečatový. Pak mám tady další takovýhle snack. Jo, to byly dokonce dva druhy, jeden je každý jiný, ale je to jako stejný, ale každý jiný. Pak mám tady věc, na kterou jsem pozvlášť zvědavej, a to je vlastně takovýhle tortilla s chipsy, které nejsou vůbec dobarvovaný, jedná se o tu fialovou kukuřici. Mně přišlo modelu, že to je vlastně takový vyšlechtěný druh kukuřice, takže se nemusíte bát, že by byly nějak barvený. Je to prostě z tohohle druhu kukuřice. Takže na tyhle tortilla chipsy jsem extra zvědavej. Tak. A pak tam tady ještě, jak jsem říkal, tady ty kmotrovky, na ty jsem taky zvědavej, protože tyhle ty jsou speciálně halloweenský, protože obsahujou semínka dýně. Tak, čím začneme? Já bych začal asi tady tím snackem, jak to tady píšou. Bramborový snack s příchutí kysené smetany. Jo, složení rostlinné oleje, slunečnicový, řepkový, v různém poměru, 31% bramborového škrobu, 26% sušených brambor, jedlá sůl, cukr, přírodní aroma, sušená cibule, extrakt z droždí a sušený mléčný výrobek z kysené smetany. Sušená sladká syrovátka, kyselina mléčná, regulátor kyselosti, může obsahovat soju, lecitiny, které můžou obsahovat soju, koření, sušený česnek, protožel. Jo, takže takovej obyčejný snack, na který se tím říká. Takže já to nebudu zdržovat, tak já to rozbalím. Měly by to být vlastně takový pavučinky a takový pavouci. Takže tady takhle takovýho pavoučka tady vidíte, jestli to je dobře vidět. Jo, takovýhle pavouček to je. Jestli to nebude dobře vidět, já se omlouvám. A takováhle pavučinka, jo. A já jsem to sám zvědavý, protože tohle to teda mě zajímá, ten česnek kombinace vlastně s tou kysenou smetanou. A to by teda mohlo být zajímavý. No, musím teda říct, že to vůbec není špatný. Kupodivu je to docela dobrý. Jo, fakt jako lehce pikantní ten česnek, ta smetana trošku nakysla.
Jo, ta kyselá smetana, jako takový kyselku, slanou kyselý, jako je to taková příjemná chuť. Připomíná mi to trošku brambulky. Takový ty s cibulí a s česnekem. No, tak to vůbec není špatný, takže to můžu doporučit, to stojí asi 33 korun. Takže tohle to můžu doporučit. Tak. Pak bychom si teda mohli dát nějaký jiný snack. Přemýšlím jakým, asi bych zkusil tady ty paprikový. Že je to vlastně kukuřičný snack s paprikovou příchutí. Obsahuje 60% kukuřičné krupice, rostlinné oleje v různém poměru, to znamená zase slunečnicový a řepkovej, dektóza, jedlá sůl, pšenicná mouka, cukr, 0,9% papriky, takže třeba nějaký sušený koření nebo něco takového, přírodní aromata, hydrolyzovaná řepková bílkovina, hydrolyzovaná kukuřičná bílkovina, koření, metrodexin, kyselina citronová, takže to je jediný vlastně konzerva, který tam je, takže vůbec si myslím, že to vůbec špatný nebude, takže to bude, protože to je paprikou, takže by to mohlo být takový pikantní. A měli by to být, jak nevíte, na obalu takový netopíři. Takže takhle to vypadá, trošku teda moc to jako netopír nevypadá, jo, je to spíš taková kulička, ale to nevadí, no. Máme představivost. No, jako je zajímavá chuť, takový je docela lehký, není to věc, ale ani tučný, mi to nepřijde. Prostě taková zajímavá, prostě pikantní, kukuřičná, ta paprika je tam hodně cítit, je to jasně nějaká sušená paprika by to měla být, nebo nějaký prášek. Ale už to není špatný, tak. No tak, tady máme druhou variantu a ta je tomatová. Jsem si bohužel nevzal žádný pití, takže to budu mít trošku pomítaný, takže to nemůžu posoudit pořádně. Tak. Takže tohle to jsou, ty vypadají zase úplně stejně, a to, jak říkám, tady ty by měly být ten samý základ, akorát je tady vlastně sušený rajče. Kdyby vás to zajímalo, jak říkám, je to úplně to samý, akorát tady je vlastně 1,4% sušených rajčat. Ale vlastně je to de facto úplně ten samý výrobek, akorát to má jinou příchuť. To rajče je tam docela sušený, mně to přijde jako trošku takový jako kečup, lehce takový kečup. Jako kečupový. Ale vůbec, jak říkám, není to špatný. Já to dobrý. Ne, to tohleto. A to je zatím ne, to si nechám na potom. Takže ještě tady mám tady ty. Tadyhle ty mě zajímají. Mělo by to být... zase bramborový snack s příchutí sýru. Zase já si myslím, že to je vlastně úplně to samý. Jo, co známe, takže ten škrob, kukuřičný škrob tam je, jo, 10%, brambory, mouka 42%, jo, další bramborový škrob je tam 4%, pak je tam složka sejru a to je jedlá sůl, sejrovátka z toho prášku a tak. Já říkám, já tady nebudu zažívat tím čtením, když vám tady do popisku vydávám nějak od toho odkazního, tak. Takže tady ty jsou teda sejrový. Takhle to vypadá, takováhle bříška, jo, mříška takováhle pěkná. Nevím, jestli to vidíte. Ale to vůbec není špatný a ten sejra je tam docela cítit. Tak kam připadáme to takové jako sejrový brambulky nebo něco takového jako popcorn. Říkám, tak to vůbec není špatný, to můžu doporučit, taky stál nějakých 30 korun. Tak. No a tady máme velkýho bráchu. Jo. Máme, to jsou zase takové netopíři a je to zase úplně stejný základ, jak říkám, jo, smažený snack s kečupovou příchutí, takže to je vlastně úplně to samý de facto. Vidím, že to je úplně stejný složení, akorát tam vlastně navíc jsou tam přidaný rajčata, cibule, vlastně jako by kečup, no. Takže ty bylo zase rajčatový, takže říkám takovejhle elegantní netopír teda. Spíš se budu snažit, aby teda vypadalo, takže to vypadá jako takový trošku duch nebo netopír, něco jako něco mezi duchem a netopírem. Jo. No, ale jo, ty jsou ku podivu lepší. Takový zase kořeněný. Jo. Fakt jako kdybych tam měl kečup.
je takový lehce aromatický, je to úplně v pohodě, takže já s tím žádný problém nemám. Že ty taky můžu dopožitek stále před 30 Kč. No a už nám teda zbývají jenom tady ty tortilla chips a tady chmotrovky. Tak, měli jsme dost chipsů, tak já to potřebuji čím zdal, takže tyhle ty si nechám nakonec, ty tortilla. A zkusím teda tady ty chmotrovky. Ty chmotrovky každý zná, jsou to vlastně s dýňovýma semínkama, jo, masový výrobek, tevadlý, fermentovaný, baleno v ochranné atmosféře, složení vepřové maso, vepřové sádlo, jedlá sůl, dýňová semínka 6,9%, dechtóza, koření, aroma, antioxidant E316, startovací kultura, mikroorganismů, konzervanty, jo, jsou tam prostě tak klasické, já to nebudu dál číst, protože to je opravdu, já se tady v těch hodnotách nějak moc neorientuju a zase nechci úplně jako přehnaně chytrý, takže se podíváme, ale jsou to takový ty kmotrovky, který každý zná. Jo, protože to jsou ty klasický, akorát, že jsou obzvláštění tím, že mají dýňový semínka. Takže takhle vypadá ten páreček, jak jste všichni zvykli, tak to dochutnám. Já říkám prostě masíčko a no, jsou tam trošku místama cítit fakt ty semínka. Taková salámová dýně. Jo, jsou tam trošku ty semínka, jsou tam trošku znát. Ale jsou asi nějak neřecený, protože jo, protože je se tam jenom tak málo, ale jako není to vůbec špatný. Jo, oni to budou od nějakých malých dýní, protože už je v ně taky černý. Není to špatný, ale že bych si z toho sednul zrovna dvakrát na zadek, to bych neřekl. Prostě takový obyčejný salám. Tak. A teď si dáme tady to, na to jsem ozvlášť zvědavý, to jsou tortilla chipsy. Tady s tí fialový kokořice nebo modrý. A vlastně, jak říkám, je to z modré kokořice, smažený solený. 75% modré kokořice, 23% oleje, 1% jedné sody, jednosoly, baleno v ochranné atmosféře. Takže vidíte, nejsou tady téměř vlastně žádný konzervanty. Jo, není tady žádný konzervant, je to čistě jenom ten sex, ten snack z té vlastně té modý kukuřice. Takže já se na to podívám, co na to podívám. Tak se tady můžete ještě, abych vám ukázal, takhle vypadá, takový jde trojúhelníček, jestli to je dobře vidět. A je vidět, že tam je fakt hodně té modý kukuřice. Je to udělá takovou filoboju. Jak jsem říkal, jak by vás to zajímalo, je to vlastně takovej hybrid. Myslím, že to je původem z Ameriky, že tam zkoušeli různě šlechtit kukuřice a zkombinovali žlutou a červenou a vylez jim, nebo myslím, žlutou a červenou ještě nějakou a vylez jim z toho takovejhle taková nebarva. Takže vypadá to zajímavě. No, je to prostě takovej ten klasický tortilla chips, jenomže takový ten klasický, akorát jenomže je vlastně jenom takhle fialovej. Jinak jako je to takový věcička, takže já si to s ketchupem, není to špatný, ale u tohohle se vůbec nemusíte dát, báči byste mě tam dali něco ovlivněné, něco špatného, takže se nemusíte děsit. Je to s tím modrý kukuřice, takže není to vůbec dobojovaný. Takže není to špatný, jak jsem říkal, tady ty by teda chutnaly nejvíc, protože to je fakt taková lehká chuť. Vůbec jako, je to křupé, že tam cítí ta kukuřice, fakt to není špatný. Takže kdybych řekl z těch chipsů, asi nejlepší je tohleto, to stojí 50 Kč, to bylo ku podivu jedna z nejdražších, nová nejdražší položka. Teď to stálo 50 Kč. Stovku, hlavní nejprvní nejdražší položka byla tady ta plechovka. Takže tady tu plechovku bych taky jednoznačně, tady tu dýni bych taky jednoznačně doporučil, protože za ty peníze toho máte hodně. Jinak všechny ty produkty byly dobrý, ale nejvíc tady mi chutnaly asi tady ty tortilla chips, pak tady ty tomatový hodně. Spíš takový ty tomatový a ty paprikový, že to bylo kořeněný. Lízátka taky nebyly špatný, ale já spíš mám radši ty slanosti, ale vzal jsem i ty sladký, aby tady toho bylo zajímavého. Takže já nevím, co bych dál k tomu řekl, já si myslím, že tady ta nabídka v Lidlu na ten Halloween je úplně ideální na nějakou dětskou nebo dospěláckou party.
kde si potřebujete trošku zablbnout. Takže asi tak. Jo, takže já to doporučuju, nevím teda, jestli to ještě v Lidlu seženete, protože ono to teďka, ono to končilo, myslím, že v neděli. Možná, že něco se dá ještě koupit někde v těch Lidlech, že občas něco budou mít. Takže jo, takže se to teďka pospíchat. Ty snacky myslím, že ještě mít budou a horší to teda bude podle mě tady s tou dýní, protože ta, je, ta byla hned pryč. Jo. Ale ty snacky by tam ještě vesměs měly mít, i ty lízátka. Možná někde se objeví ještě tady ty zuby. Takže já si myslím, že za ty peníze, co jsem vám tady dal, suma sumárum, nevím teďka přesně kolik, jo, i ty kmotrovky, ty jsou taky zajímavá věc, ale fakt jak říkám, není to něco, z čeho bych si fakt sednul na zadek, je to prostě obyčejný ty klasický kmotrovky čistý, jenom že do nich vlastně přidali semínka, takhle bajevný semínka vlastně z dýně. Jinak je to úplně stejný, jak je to úplně klasický výrobek. Takže jak říkám, já tohle by mohlo být tady z tý halloweenský ochutnávky všechno, jo, těch halloweenských dobrot. Pokud se vám video líbilo, budu rád, jo. A pokud byste chtěli další podobný videa, tak mi to napište. A hlavně, kdo ještě nemá odběr, tak dejte odběr a dejte zvoneček, aspoň vám neutečou další podobný takovýhle ochutnávací videa, jo. A dejte mi like, vám to nic neudělá, ale mě to zas obrovsky pomůže se zlepšovat a dávat sem kvalitní obsah pro tenhle kanál. A hlavně budu vědět, že o tyhle videa máte zájem. Tak. Mimochodem, kdyby vás zajímalo, kde jsem sehnal make-up a tu dekoraci, tak já vám již tak hodím do odkazu pod video, kde jsem tyhle ty věci koupil, kdybyste se chtěli inspirovat. Říkám, takže tohle by bylo tady z té ochutnávky všechno a já se budu těšit u další podobné ochutnávky, jo, a všem vám přeju krásného Halloweena. Tak čus!